Co to má být? Dárek? Pro mě? Nechápu, o co jde. Proč takhle lžeš? Teď je to trapný. Ty tvoje řeči o tom, že to zadání na výběrový řízení uděláš sám, protože já tě poslechnu na slovo, to je prostě nechutný. Končíš. Všechno víme. Ty se do toho nepleť, miláčku. Miláčku už asi ne. Dobře, ale já vůbec nechápu, co má tohle jako dokazovat. Já jsem tyhle ty věci v životě neviděl. Takže ty s tím nemáš nic společného. Ne. Ty si ty maily nepsal. Ne. Aha. Lásku, vždyť já tě mám rád. Ty si jako myslíš, že já a Bařina, že já pro Bařinu, tak snad si věříme, ne? Víš, co mě rozčiluje nejvíc? Že si snad o mě myslíš. Lásko, počkej, tak tohle ti nakoukala ona, co? Dary, ty už si zapomněla, jaká to je manipulátorka? Tohle si mohla klidně udělat v nějakým programu, nebo... Můžu se podívat do tvýho mailu? Teď hned. Jasně. Takže si nevěříme? Proč? Máš okamžitou výpověď. Tento pořad včetně bonusů sledujte na www.iprima.cz.